Ne, ty zase chodí přímo od mě. A on se nebude to kastrovat? Prý bude. Bude? Bude se kastrovat. Měl co nejdřív. A to nevhodný, jo, ale i tak, že, protože on by nemohl ani do výběhu hodit s nima. No, to je, no. Ale tak kdyby to dostal vždycky pouštět, To si nevedou, je pořádně. Můžu to vlastně zarubit rozhodně. Já bych to udělala dávno. Je poperaný. Hodnej Šimír.